Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. No, jak jsme na tom s naší bandou? Zelenáči se zaučují, teda mají stále co dohánět, si na to podívejte. 30. něco level a tady 5-5-7-7-5. Clement Averbatch je stále tak nějak trošku pozadu. Hochum tady z nováčku bychom mohli trošku přerozdělit ty talenty, aby se taky, hele, intelekt možná je takový lepší, ne, si myslím. Co oni mají za ty zbraně? Jo, tenhle ten tribal totem udává tu velkou sílu, jasně. Corey Levenstein a Jonas Hlalak. Takhle, sílu to chtělo nějakou, no. Ty mají zase, ale kdo toho má tolik? Ike toho má tolik, ty bláho, Ikeu, ty vole. Tak, vůbec nevím, jestli to je vhodný takhle rozdělovat, nebo ne. Tak, jedeme na nějakou bandu. Zase, jo. Pojďme nahoru, hoši, pojďme nahoru. No ačci. Protože půjdete bojovat proti tady chudákům třem. A i Charlie, Shorok a Craig. Za 10 sekund, hoši, připravte se. Říkal jsem si, že bychom mohli trošku přestavit tu loď. Přestavit, no trošku upravit. Tak, jdeme na to! Jo, kdo je poslední? Adrian Doherty. No vidíte, hoši, jste taky docela slušný. Jediný co, tak mají trošku málo života teda. Ale to se dá samozřejmě časem spravit. Tak, pojďte zase zpátky. A my dáme za chvilku teda plunder. 244 zlata. Potřebujeme nějaký přístav asi najít. Tady máme městečko, tak městečko najdeme. To se hodí, to městečko zrovna. To městečko se hodí, protože potřebujeme do přístavu, potřebujeme dát nový jídlo. To jídlo nějak ubylo. I když ne tak rychle, jak jsem si představoval, že by ubylo. Říkal jsem si, že bude ubývat daleko rychleji, kvůli tomu, kolik máme posádky. Ale ne. Jo, dobře. Tak, co je tady? Food, weapons a goods, zboží. Hele, kapitán by se mohl podívat na zboží teda zatím. A my bychom to tady mohli takhle trošku nějak, ne? World map, ship setup, food, co všechno máme. Máme tady ryby. Tady má někdo scurvy, tak to bychom měli dát teda, jo, a jídlo bychom měli teda taky koupit. Nějaký ovoce teda nemáme už. Teď dáme teda nějakou zase tu rybu. Je někdo druhý kuchař? Nikdo není druhý kuchař. Adrian Doherty, no, kdo zní jako kuchař jménem, jako? Jakože byste se koukali na jeho show o vaření, jako Gordon Ramsay, nebo Jamie Oliver, nebo Zdeněk Polreich, Orlando Dalaklis, Reinaldo McFarlane, Corey Levenstein. Vaříme s Corey Levensteinem. Corey Levenstein nám dneska uvařil rybu s ničím. Čekaj, kde to máme? Máme cooking, sailing, cooking. Tak dostane cooking. A může jít vařit. Kde je Corey? Jo, jenže Corey musí být v ship crew, aby začal vařit. O co? Co? Jo, už tam jde. No jo, on musí být ship crew, aby začal vařit. Máme nějakého druhého uklízeče. Druhý uklízeč je Orlando, jenže ten neuklízí, že jo? Protože není v ship crew.
Takže takhle. No, tak, běž pomoc, Ajku. Ale počkej, ty vole, tady, běž koupit ovoce teda. Ale zbraně, půjde prodat zbraně, protože jich máme 3 miliony těch zbraní. To je, tohle to jako, the fuck. Není tady sell all, jako prodat všechno třeba. Nebo seřadit to podle toho, který jsou nejlepší, který jsou nejhorší. Hele, nůž, na nic. Ale hodí se mi to zase na začátek, no to je krásný, to je bláho. To je super. Tyhle mini pistolky jsou na nic. Pěkně se to teda sekne. Než jur. Ještě budeme hledat to, co má nejnižší atak a to prodáme. Katar. Klap. Co tady má ještě? Mini pistolky jsou docela short sword. Tak. Jako ne, že bych ty peníze potřeboval, no ale tak jako je to bordel strašný, že jo. Knife. Já potřebuji ale chef knife, že jo. Ten, na to vaření, ten je lepší. Throwing dart. Hele ty jo, házicí šipky za 100, za 100, za 100 zlaťáků. To je hezký. Giant Axe Flail. Co tady ještě? Beyblade. Wow. Za 300 zlaťáků. To byla asi nějaká vzácná zbraň. Ovšem měla strašně nízký atak, no. No to tady není totiž tak nějak jakože odstupňovaný, že čím dražší, tím lepší. Házecí díky nechceme. Flail nechceme. Flail nechceme. To tady budeme hodinu asi. Se na to asi vyprdneme teda. Asi mi tady nechceme. Ještě tady něco. Cutlass. Hele, víte co? To ne, prostě to se nedá. Tak, to se nedá. Cože prodat? Nic, budeme kupovat. Ovoce a melouny. Melouny nemají? Co by oni nemají meloun? Koupíme nějaký fruits a nějaký citrusy. Citrusy jsme vyprodali. Dobrý. Teď to máme docela... Ne, shit setup. A máme docela dost toho. Tak jo, běž na goods, tam něco zase prodáme. Zase... Hey, what, to je zase nějaký quest? Nope. Prodáme, co... Ježišmarja. Jo, ne, to jsou... Jasně, to nejsou předměty, to jsou věci do toho, do lodě. Bye. Co koupíme? Barely nějaký. Zvedne nám to příjem zlata. Teleskop. Wow. Nějaký ty. Nějaký obrazy. Mapu. Horkého obraz, ty bláho. Horky něco namaloval, ani nám se ne... Ani nám to neřekl. Wow. Spare swords. Jasně, toys, hračky nějaký, pirátskou vlajku, a guard post třeba. To koupíme všechno. Dobře, myslel jsem, že bychom mohli koupit nějaký dekor. No, to je jedno. Dobře, jdeme zpátky s kapitánem. Hoši, tady dole. Budeme muset asi, tam bude jídelna teda, když tam to jídlo a tohle z toho. Co ovšem, tam dáme dále. Tak bude obraz. Klesem. A sem, aby tady byl obraz, protože tam tráví asi myslím jako nejvíc času asi. Tady ještě další obraz. Tak, a ten bychom mohli dát třeba... Kam dáme to? Kam dáme... Tady by mohla být taková hrací room. Tohle co jsou... To jsou karty, ne tohle? Myslím, že jasně, to jsou playing cards. Tady jsou... Hračky. Tohle bude play room.
Tady budou meče, tady budou teda... Tak. Guard post. Border. A guard post by mohl být tady, ne? Takhle. Nebo tady bude takhle guard post. Tak. Musíme dát teda ty bomby. A ty barely ještě někam musíme dát. Ty dáme sem. A kam můžeme dát? Kam můžeme dát to? Hele, tohle můžeme dát takhle, že jo. 3, 4, 5, můžeme to dát na to? Osm bloků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Možná musím mít ještě tenhle, ne? Nebo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Place on must, good visibility. A to je must, ne? Tohle z toho. To je must. Já možná musím mít top must. Oho. Aha. Máme druhou plachtu. Tak to jsem zvědavej. Jaký to bude mít vliv? Tak, to se nám začíná trošku vylepšovat. Teď si tady hraje s mečíkama. Dobře, můžeme udělat ještě něco. How? Mám ještě jeden topmast, že bychom zvětšili loď. To ne, to zase, nebudem to zase přehánět. Hele, ovoce tady musíme dát nějaký. Ať se najedí. A... dáme tam teda ještě nějakou tu rybu. Aby neřekli. A nic, tady máme ještě něco zajímavého. Máme tady něco zajímavého, a jo, tady máme tu mapu. Mapa by mohla být tady, protože tam je v kormi, tak by mohla být tady, že aby taky věděli, kam plujou hoši. Tak. To je teleskop ještě teda. Teleskop bychom mohli dát i sem. Jo, proč ne? Úplně nahoru. A to je tohle z toho. Pirátská vlajka. Kam dáme pirátskou vlajku? 3 blocks. Můžeme ji dát sem? Ne. On must. Počkej, tak... ale my už must nemáme. Už máme jenom top must. Kdybychom mohli koupit tam, ne, nemohli. A mohli možná, když ho tady ještě zastavíme takhle, tak by se mohl vrátit, podívat se, jestli tam není mast a koupit to. Dobrý. To by nebylo špatný. Ne. Teď. Ne, Ježíšmarja, nemůžeš jít do toho obchodu, kde stojíš. Tady. Kam jdeš zase, ty blboune. Tak, ne. Tak, Ježíšmarja. Tak, hurá, super. Má tady mast. Nemá tady mast. Lampu má. Co je red mat? Blue mat. Nevím, ale beru to. No tak nemá, no, tak... a to je vlastně goods, to by potřeboval ten ship něco. Tam to bylo. A co jsem to teda koupil? To bylo misk, deko asi, co? Red mat. Těžko říci. A tady jsem udělal nějakou díru. Tak. Jo, ale to vůbec není ta. To není vůbec to, co tam má být. To je tohle, ne? Jo, tak. Tak kapitáne, běžte zpátky rychle.
musíme vyplout, tady se flákáme, budeme to muset ještě navštívit nějaký další městečko, tam si pořídit nějaké další vybavení. World map, tady jsme nebyli, tak tam jedeme. A tam by měl být quest, který máme splněný. Myslím, že v tom městě vedle, tak tam toho taky odevzdáme. Tak jo, si uklízej bobky, to je super. Ale to zvládnou ve třech, ne? By to mohli zvládnout. No teď určitě. Hele, ale ježišmarja, chudák chrap. Nemusíš si vystřílet všechnu munici jenom na tyhle blbouny. Tak. Dobrý. Hele, oni mají nějakou zase morálku špatnou. No, jak jim zaplatíme, tak. Zaplaceno, hele, kapitána to chce, ale tady tohle otevřeme teda. Oni nemůžou vlastně, oni nemůžou, to musí kapitán. Tak jo, tak počkáme na kapitána teda, než se uráčí přijít. Tam furt, tady hrajou karty, teď si hraje s hračkama. Wow, přepadají! Přepadají, braňte kapitána! Skoro nic neudělali. Dobrý. Tak jo, jdeme. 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 Máme 11 členů posádky. To už je docela slušné. Co? Dobrý, můžeme dál. World map. Blum. A jdeme do města. Kde si teda asi vyzvedneme splněný quest, nebo respektive vyzvedneme odměnu za splněný quest. No. A co se teda... Ale už hezky levelujou, jak jsou na tom? 6, 7, 8, 7. Dobře. Hele, to je ono, ne, tady. Běž, kapitáne, stejně tam nikoho jiného nepotřebujeme. A on tam... tady žádnej není, prostě žádná taverna, nic. Kdo tam zase žere? Někdo tady žere. Ne, hrajte si, pro boha. Hrajte si, děti, hrajte si. Kapitáne, no tak co je? Jdeme. Adios. Jaký adios? Jsme v Mexiku, nebo co? Tak. Claim bounty. 513 zlata a renown se nám zvýšilo 145, to je super. No, můžeme vzít další quest, ale na to asi prdíme. Takže jedeme zpátky. Nebo počkej, možná bychom se mohli teda zastavit v tom... Tady nemůžeme nic nakoupit ani. To je to bugnutý město, myslím, že nebo... Vlastně, no, tady jsme byli vlastně. No, tady je taký bugnutý, no. Tak uvidíme. Ty záchody to možná chce, no, i když já jsem měl ty záchody, nebo jsem to měl na té předchozí lodi, že to teďka nemám, že mi to zmizelo. Co je tohle? Sunland Danger 4. A co pak ty naši legendární piráti tady, teda jako, co s ním? Pojedeme sem. Docela daleko, ale měli bychom tam být za chvilku. Vzhledem k tomu, že plujeme opravdu jak blesci, jak rychlíci.
tak to nebude trvat. Nebude to tak dlouhý, jak to bejvávalo kdysi. No, je to taky pomalejší, ale tak to se dalo samozřejmě očekávat. No, jak jsme na tom tady, hele, ty bláho, co tady děláš, slez dolů. Oni mají zase všichni skorvy, no tak to jim musíme dát zase nějaký to ovoce. Ještě ship setup, food. Nemůžeme, protože nejsme vlastně v přístavu. Ach jo. No, aspoň máme nějaký jídlo. Připravené. Akorát nevím teda, proč jedí jenom to nový. A nejedí to tady to starý. To teda netuším. Kapitán už si to jde vzít. Tak to jo. No, tak aspoň, že někdo. Kapitán sežral celou rybu sám normálně. Celou rybu sežral na posezení. Plachtičky, ale no, ještě jednu by to chtělo krásně, takhle plachtu tady úplně, možná tuhle posunou, to udělat tady, jo, ta loď je fakt pěkná, tak, kde to jsme vůbec, ostrov prázdný, respektive s pavoukem, tak tam vyšleme kapitána. Jasně, samotného kapitána tam vyšleme, to je prostě bombastický nápad. To nemůže dopadnout špatně, že jo. Aspoň tady zatím připravíme jídlo, ať si vezmou. A budeme se podívat, co nás to tady čeká. Tady jsme nebyli, fakt že ne, tyjo, ale nikdo tady není. To je zajímavé. To kopání pokladu by mohlo být zajímavé, ale nemáme lopatu, no, nevím. Nevím, kde získat lopatu, jestli se dá koupit, nebo jestli člověk hold musí někde získat na nějakém dobrodružství. Tak, výborně, to nám dalo pár věcí, to je super. Hele, tak když máš hlad, tak si běž najíst a nehraj si tady vole, s mečíkama, ty blboune. A oni stále mají Curvy. Máme tam ještě jednu rybu takhle. A tohle z toho okýnko tady je úplně z nějakého záhadného důvodu. Nevím teda vůbec proč. Jo, možná tam byl vlastně kanon, ne? Nebyl tam kanon? Asi jo. Dáme tam teda tohle. Tak. Okýnko je tam úplně zcela nepotřebné. Cory Levenstein to připravuje to jídlo, zbytek papá a my vyrážíme na další dobrodružství. Tady je. Vyrážíme na další město. Super, kavajka. To by mě zajímalo, co to je Sunland. To by mě teda opravdu zajímalo. Vás asi taky, co? No, dozvíme se to ale až v příští epizodě. Tak já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. No, a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.